máme dobré návyky, ale máme i nedobré návyky. Víte, náš život nebo a naše chování a všecko v nás se hodně týká návyku. A celý náš charakter, to je vlastně takový soubor dobrých nebo i nedobrých návyků, které vlastně potom vytvářejí náš charakter, náš život. Všichni chceme být ušlechtilí, krásní, mladí, zdraví, těšit se krásnému, perspektivnímu, nádhernému životu. Vůbec nemyslíme, že přijde stáří, ne? Na to ani nepomyslíme. Když jsem nastupoval do práce, tak mi jeden bratr říká, víš, připrav se na důchod. Já jsem se usmál, říkal, no důchod, no to nepřijde. To je hrozně daleko. Ale to tak rychle uběhlo, že to je neuvěřitelné, jak čas rychle plyne. Jak za krátkou dobu jsme tak mladí a hezcí jako dneska, že? Abychom si to dobře okořenili a pěkně si to podbarvili. A tak, milí Češiňoci, jak to zrobit, aby my byli portaci mladí, pěkní, aby ty špatné zlozvyky jsme neměli, jenom ty dobré. Protože skutečně to je na tom velice důležité. Důležité je poznat diagnózu. Poznat sám sebe. Protože my si můžeme namlouvat, a to se mě netýká, a to se mě tež netýká, a to už vůbec ne, to tam toho, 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 ale mě se to nedotýká. Dneska si potřebujeme tak nějak otevřít srdce a podívat se sami na sebe. Tak jak to vlastně se mnou ve skutečnosti je? Jaký ten zlozvyk, který mi dělá problémy, v sobě pěstují? Že potřebujeme skutečně, víte, doktor má největší problém pro doktora je stanovit správnou diagnózu. Jak už potom víte diagnózu, tak už potom ta léčba, to už je potom daleko snadnější, že už přesně víte, co tomu člověku je. Ale stanovit diagnózu, to není snadná věc. Je, kolik lidí je léčeno na diagnózy, které vůbec nemají. Je. Když se to tak zkracuje a někdy ten doktor nemá dost času, všechno se urychluje. Proto ta otázka kovadis. Jak to je se mnou? Kam kráčíš? Je to dobré? Nebo co se tam vlastně v tom tvém životě a po té fyzické, duševní, společenské, mentální, duchovní stránce odehrává? Máme různé vyšetřovací metody. Laboratorní vyšetření krve, moče, rentgen, tomografie, magnetická rezonance a přibývají teď další a další. Mluvil jsem s jedním vedoucím z Motola, té pražské obrovské nemocnice, kde mají kolem 2000 zaměstnanců a oni koupili teď super moderní přístroj. Jenom 3 jsou v celé republice, kde se vyhodnocují všechny ty věci už počítačově a opravdu je to vynikající, že už toho člověka pošlete cíleně jenom na ten problém, který má, protože ho tak důkladně prostě prošetří, že už bude jenom speciálně se zabývat tím hlavním problémem. A takže to je důležité. Potřebujeme si dneska stanovit diagnózu sami sobě. Jak to s těmi mými zlozvyky a návyky ve skutečnosti je? Ano. Hlad. To není jenom hlad po dobrých věcech, ale to je i hlad po špatných věcech. Kolik lidí hladoví a toto a chtějí se napít, o čem ví, že je naprosto škodlivé. Kolik lidí jedí z chutí věci, o kterých dobře ví, že jsou škodlivé. A tak buďme střízliví. Tento chlapec taky, ten na tom je podstatně vidně. On má na výběr jenom řetnile zapáchající věci, které tam někde vytáhne. Na celém světě je to velice různé. Kraj od kraje se lišíme,
Ano, a jak vidíte, ty děti, které dostávají banány, tak už vypadají úplně jinak, když se podíváte podrobněji na jejich tváře, než ty, které to nedostávají. A tak, jak ti dva lékaři a kanačti sledovali 7 věcí, a to je taky jedna takový možnosti a diagnóz, které bychom si mohli sami klást. Nekouřím, spím dostatečně dlouho, mám pravidelnou, bohatou, královskou, kvalitní, plnohodnotnou snídaní, nepopojídám mezi hlavními jídly, anebo až večer, nebo o půlnoci. Vím, že mě teď jedna žena prosila, modlí se za mě, abych přestala v noci jíst. A je to návyk. Ona s tím zápasí. Protože ji znám déle, tak vím. Léta s tím, ona už mockrát chtěla přestat, ale pořád to dělá. Těžký z návyk a závislost. Dále, udržení správné váhy. Pravidelný pohyb, neužívání alkoholu, a teď bych mohl mluvit celou řadu dalších věcí. Takže jak je to s těmi našimi návyky a zlozvyky? Návyky se různí svou intenzitou od mírně otravných po nelogické, nekontrolovatelné. Špatné návyky mohou někdy přerůst do závislosti. Je velký rozdíl mezi návykem a závislost. Návyk se ještě dá skončit, to ještě není tak zlé, ale když to přeroste do závislosti, protože závislost to je definováno jako přetrvávající nutkavé chování, které je škodlivé nebo destruktivní, charakterizované neschopností člověka s tím přestat. A navíc dochází v mozku ke strukturálním změnám. To znamená, že ten zdravý, pěkný, krásně tvarovaný mozek se vám začne měnit. Když se dlouhodobě něco dělá, tak to nakonec i deformuje mozek, což není dobré, že? Protože to už potom se těžko zase dává zpátky. Ano? Typy závislosti, tady jsou jenom některé vyjmenované, ale jenom pro přehled. Zkuste se najít užívání drog, potravy, patologické hráčství, nakupování, práce, non-stop práce, ve dne, v noci, v neděli, ve svátky, prostě dále. Věnování se televizi, sexu, jakémukoliv jednání, které se stane nepřiměřené, destruktivní a nutkavé. Pořád vás to ponouká to dělat. Všechny závislosti nepřinášejí stejné výsledky. Dneska jsem se dočetl, že od roku 22 naše děti jsou ohroženy HHC. Ja? Možná jste o tom slyšeli. Dneska se tím zabývala dokonce vláda. Ja? Děti jedí ty želatinové bonbonky, myslí si, že to je sladkost, a přitom neví, že tam je droga, velice nebezpečná droga. Je. A tak se stává, že najednou, a tady v tom článku, který byl dneska v novinách, jo, tady je napsáno, zachranáři ošetřují děti při otrávené kanabinolem, ano. A takže tady je o tom napsáno, něco jsem z toho vybral. Je to hlavní psychoaktivní složka marihuany. Takže je to droga, která se dětem dostává. Oni v domění, že jedí bonbony, tak jedí závislosti, které způsobují, ano, které způsobují želatinové bonbonky nebo sušenky s obsahem té drogy. Jo, barevnými obaly, snadno přitáhnou pozornost malých dětí, které je pak chutnají bezvědomí, že se nejedná o obyčejnou sladkost. Vůbec si to neuvědomují. V lednu letošního roku jsme měli, a teď mluví paní doktorka z první pomoci, měli sourozence ve věku 2,5 a 5 let,
nebyl to první případ, dali si sušenky s látkou HHC, které patřily jejich rodičům, byli probuditelní ještě, protože se mohou neprobudit, je, a skončili na jipce s poruchou vědomí, říká paní primářka Jitka Diso, z urgentního příjmu na fakultní nemocnici Motol, kde jen za předešlý měsíc zaznamenali 6 případů dětí intoxikovaných tím HHC. A těch dětí rychle přibývá. Po požití cukrovinek musela být v Česku v posledních týdnech podle poslance Toma Filipa hospitalizována asi 100 mladých lidí a dětí. Takže to vyžaduje hospitalizaci. Příznaky intoxikace, nevolnost, zvracení, motání hlavy, bušení srdce, zmatenost, skvácenost, často je s tím spojena psychická nepohoda, vystresovanost z fyzického stavu, panická ataka, hyperventilace, tvrdí ta paní doktorka. Podle ministra zdravotnictví Vlastimila Válka by měla dnes, no to už je večer, schválit, zařadit HHC do seznamu zakázaných látek. Můj cíl je jasný, říká pan minister, přidat HHC na seznam návykových látek a tím fakticky zakázat jeho prodej, uvedl minister Válek. Žel, že to bude mít za následek, lidé to budou kopírovat, měnit trošku a bude to skutečně velice nedobré, co se dostalo až k dětem, nevinným dětem, kteří aniž to tuší, že jsou tím otrávení. Ano, kdo by měl zájem si potom, to, tam je mnoho dalších věcí ještě o tom napsáno. Takže účinky závislosti, jo? Různé účinky fyzické, emoční, citové, sociální, vztahové i osobnostní, charakterové. Je? Takže to není maličko, zažel, že existují určité meze, jo? Které překročení znamená velice nebezpečný stav, je? Který může. Příběhy lidí osvobozených od závislosti však dokazují, že naděje na vylečení pořád stále se může stát skutečnou. Ano, já bych řekl, vždycky mějme naději, ne? Ale potřebujeme jasnou diagnózu. Ano, toto je můj hlavní problém. Minulý týden jsem byl na jednom klubu zdraví a tam byla paní, která říká, pomozte mi, já jsem na alkoholu. Já bych se tak z toho chtěla dostat. Dále jeden otec se svojí dcerkou, on kouřil doutníky a ona cigarety. A oni tak, my se chceme prostě odlučit kouř. Tak tam byly dvě paní, které měly další zlozvyky s popojídáním a taky prosili o pomoc, víte? Takže naděje neumírá, je stále tady. A to je ta dobrá zpráva. Ano, nečekejte, až vám doktor řekne, víte, na rentgenu máte snímek z plíc, musíme operovat. Ano. Teď podívejme se na 4 stádia vzniku závislosti. Ano. První stádium, to je situace, kdy s tou drogou ten dotyčný přichází jenom občas. Třeba o víkendu, jednou za měsíc, sejde se parta, nebuď frajer, pojď, zakuř si marihuanu s námi, anebo prostě dej si, že, a tak. To je jenom občasné, z toho to je, co příčina je buď motivem zvědavost, nebo tlak společnosti, že kamarádu, kteří ho prostě nutí, anebo hledání vzrušení, nuda, touha po příjemných pocitech, anebo a. Osoba, která se nachází v tomto stádiu, tak ještě nemá, anebo jenom minimální tělesné nebo psychické změny. Prakticky ještě nemá, není poškozený takový člověk. Proto v tomto stádiu je nejlépe okamžitě s tím seknout. Okamžitě s tím skončit. Že? Jasně si určit, to je můj problém, rozhodnout se, udělat postoj vůle a jdu do toho,
ode dneška prostě od té místnosti odcházím bez té drogy, bez tohoto mého zlosti. Ode dneška jsem se rozhodl, tak s tím definitivně končím. To je základní a nezbytný krok. Postoj vůle. Vůle to je jako kormidlo. Ta loď jde do přístavu díky kormidlu. Kdyby tam to kormidlo nebylo, tak přijde jeden proud, jiné se tím směrem, druhý proud tím směrem a ta loď se nikdy do přístavu nedostane. A tady ještě změny ani na plících nejsou. Vidíte krásné laloky, nádherně růžově zbarvené, ostré laloky od sebe oddělitelné. Jak to vidíme i na tomto snímečku, není to zřetelné. Tady je, tam ty černé tmavé tečky, to je z prachu, který vdechujeme. Ano. Tady tato plíce taky je zdravá plíce, má krásné kontury, ostré ohraničení laloku, je tu kanila do dýchacích cest, vypadá to sice tak nepřesně, nezřetelně. Toto je histologický nález pod mikroskopem plícní tkáně, která je krásně červeno-růžově zbarvená, plíce je hodně vaskularizována, že to znamená prokrvená, je tam hodně kapilár, takže zdravá plíce pod mikroskopem vypadá takto. No, druhé stádium už je daleko horší, protože už ten dotyčný, ať už kofein, nikotin, alkohol nebo cokoliv jiného, už to bere pravidelně. Už to není jenom jednou za měsíc nebo jednou za půl roku, ale každý den. A věnuje se s tím důvody. Buď prostě manipuluje vlastními emocemi, chce si přivodit jakýsi rozkoš nebo dobrý pocit, nebo se vyrovnává se stresem, nebo má nepříjemné pocity, bolest, vína, úzkost, deprese, smutek. Nastávají první problémy v práci, ve škole, v rodině, že už to cítí, že něco se děje, propady nálady, změny osobnosti, nepoctivost a veškerý zájem se začíná soustředit na tu drogu. To už je druhé stádium. Třetí, a tady už vidíte strukturální změny. Už ta plíce není, to je zdravá plíce, ale toto už je, začíná být poškozená ta plíce. Jak to je vidět? Už se ta struktura toho orgánu mění, zhoršuje, hrubne. Už není tak elasticky ty plíce krásně, aby mohly dobře dýchat. Když to vezmete ještě dovnitř, tak jsou tam díry. Plicní sklípky, vůbec to není růžové ani červené. Ta tkáň je potrhána, to jsou všechno prázdné vzduchové bubliny, prázdné, jenom tam jsou jenom vlákna. Je? To už je závažně poškozená plíce, jak to vidíte i tady. Třetí stadium je ještě horší. Stále se zkracující interval závislého chování, jak jeden účastník odvykovky proti kouření, řidič kamionu, já jsem to s mým bratrem, jsme vedli ten kurz, on nám řekl, kluci, jestli mi pomůžete, víte, já už v noci, když jedu s kamionem, zapaluji jednu cigaretu za druhou, někdy vykouřím za noc 80. A já to cítím, jak mě to všechno štípe, pálí, hoří, prostě já musím přestat kouřit, já mám skutečně přestat. Jsme s ním speciálně vedli speciální program, že? A takže to už je takové, že důvodem je snaha vyhnout se bolesti, depresím, útěk z reality každodenního života, ztráta kontroly nad drogou nebo návykovou aktivitou, nežádoucí chování, návyková látka nyní přebírá vedení v tom člověku. Zhoršení tělesné kondice, žalostný zevnějšek, prudké změny nálady, agresivita, podrážděnost, deprese, apatie, bolesti nebo velká nepohoda a věnuje se návykové aktivitě ve snáze vrátit se k normálu. On se léčí tím, čím se pokazí. Tak to už je začarovaný kruh, z kterého on už neví si rady a východisk.
potřebuje odbornou specializovanou pomoc, narušené vztahy, pocit viny, studu, výčitky, dokonce uvažuje o sebevraždě. Vidíte rozdíl, že ta plíce už jsou černé tím dechtem a těmi škodlivinami, že v tom kouři jsou 4000 karcinogenních látek. Kouří kuřák. Takže kuřák je neustálým zdrojem karcinogenních látek. On to vydechuje. I když nekouří, to je v jeho oblečení, v jeho kůži, v jeho vlasech. To je celé té osobnosti. Kde okolí on jde, tak šíří kolem sebe vlastně smrtonosnou nákazu. Proto pomožte každému kuřákovi, aby neměl takové plíce, jak to tady vidíte, poškozené, černé, velké boule, prázdné. Když do toho píchnete špendlíkem, to zasyčí a ta plíce splaskne. To můžete tady. No a to čtvrté stadium už je finální, anebo zázrakem se ten člověk z toho může dostat. Stále ještě, jak je tu napsáno, kdyby musí se naučit úplně jinak myslet, přijmout nový životní styl, on na to nemá, on se musí nechat terapeutem, lékařem, někým, kterého teď z toho vyvádí. Musí poslouchat, jak malé děcko, krok za krokem, aby se mohl z toho dostat. Je to zdlouhavý proces, který pomáhá mozku, tělu, duši najít odhodlání, vytvářet nové návyky. Selhání se může stát vítězstvím, jestliže se nevzdá a nepřestane praktikovat pozitivní věci, pozitivní myšlení, činění, prostě jde úplně novým způsobem života. Nejlépe v nějakém zařízení, kde jsou odborníci, kteří vědí, jak mu pomoci, a aby tam byl nejméně rok, dva, tři, ne, anebo do podobných zařízení, aby se z toho kompletně mohl zotavit. Tady už vidíte rakovinu plic, vidíte, že zbytek té plíce je už prosáklý těmi rakovinnými buňkami, takže ta plíce je třeba celou odstranit. Tady jsou dýchací cesty, vidíte tady takový jehlanek, když to tady otevřeme, tak ta špička, to bylo to, co jsme viděli, a ten nádor v té plíci už je opravdu velice rozrostlý. Takže to už je skutečně to finální stádium. Fakty o závislostech. Závislost může člověka ohrožovat na životě. Pokud ten člověk nepřestane, tak je prostě skutečně velice ohrožený. Za druhé, většina lidí nedokáže se svou závislostí jednoduše přestat. Proto potřebuje pomoc. Nezbytnou pomoc. Potřebuje sledovat ten ozdravný proces. Závislost je zneklidňující a matoucí. Ten člověk totiž vám řekne, mám věci pod kontrolou, nemá to vliv na moji rodinu a práci. On ví, že to není pravda. On ví, že to má vliv na jeho rodinu, na jeho práci, na jeho život. A on řekne, ne, neboj se, mě nehrozí žádné nebezpečí. Já to mám maličko. Takže toto dále. Pokud rodinní příslušníci nebo přátelé umožňují tomu dotyčnému toto chování, může se problém ještě prohloubit. Jestliže ho kryjí, omlouvají, vyhýbají, obvinovat, že se nedokáže ovládat, anebo pokusí dostat ho pod kontrolu vyhruškami nebo nátlakem, to nezabírá. To nezabírá. Je třeba jednat velice citlivě, s láskou. Ten člověk je strašně citlivý, on to dobře ví, on je nemocný. On je citlivý na každý pohyb, na každé slovo, na každý tón hlasu. On potřebuje jednat jak s miminkem, velice šetrý. Je to totiž velice taková velice těžká situace, kterou má. Závislost je onemocnění, které se dá léčit. Ale je třeba sledovat celý ten proces ozdravný. Nejenom to prostě nějak tak odbít. Tady 10 příznaků závislosti. Trávím s tím spoustu času. Užívám to víc, než bych chtěl.
Opakovaně se mi nedaří omezit čas, který s tím trávím. Lžu, skrývám se, pokouším se to utajit. Nejsem kvůli tomu schopen užívat si jiných potěšení. Jsem tím posedlý, plánuji to, hromadím si to do zásoby. Zakouším bez toho úzkostné stavy a depreze. Práce, škola, rodina tím trpí. Vzdávám se kvůli tomu užitečných aktivit. Když s tím přestanu, dostaví se abstinenční příznak. Nejčastější 8 abstinenčních příznak. Deprese, nepokoj, napětí, únava, agresivita, neschopnost se soustředit, návaly touhy, sebevražedné myšlenky, nespal. Takže abychom věděli, jak pomoci takovým nešťastným lidem, když jsme s ním, ne? Abychom si uvědomili, co to obnáší. Teď vám ukážu z lidí závislým na potravinách. Já jsem si to neuvědomoval, pokud jsem toto nečetl. Víte? A tady je, toto je špatný překlad. Bufetový typ, to je trošku tak špatně přeloženo, protože tak z té knihy, které jsem to bral, byla přeložena z angličtiny. Ale je tu člověk, který klidně při oslavě si bez okolku nabere třetí talíř koláčů. Pokud je někde v domě nějaký zbytek jídla, po kterém závislý člověk touží, ať už smažený syr, čokoláda nebo nějaký Coca-Cola, ví přesně, kolik toho zbylo a kde se to nachází a nemůže na to přestat myslet, dokud se to nevyprást. Ano. Takže to je toto, ano. Ne každý, kdo je, ano, ne každý člověk, který se přejídá, musí být závislý na jídle. Závislost na potravě znamená nutkavou potřebu jíst v zájmu zlepšení nálady, ztráty kontroly nad konzumovaným množstvím, navzdory negativním účinkům. Lidé, kteří jsou takto závislí, jsou často úplně posedlí. Neustále kontrolují svoji váhu, kontrolují svůj vzhled, postupně ztrácejí zájem o další činnosti. Takže toto, jo, a teď je tady chování takového závislého člověka, když jede nakupovat. Když jede nakupovat, tak si řekne pravidlo číslo 1. Jo. Než vejde do obchodu, se rozhodne. V žádném případě nekoupím velké balení toho, co mám rád. Ano, pravidlo číslo 1. Nekoupím velké balení. Když vejde do obchodu, najednou zjistí, že stojí přesně před regálem, kde jsou ta velká balení. Zruší pravidlo číslo 1, koupí a dá si do košíku velké balení a vytvoří druhé pravidlo, kterým nahrazuje, s ním jenom trochu. To je druhé pravidlo. Jo. Když to zaplatí, tak dříve, než se jídla nedotkne dřív, řekne si, že se jídla nedotkne dřív, než dorazí domů. Ale u pokladny, když ukládá nakoupené věci do tašky, přesně ví, kde ta jeho oblíbená potravina se v té tašce nachází. Ano? A jakmile nastoupí do auta, první pohyb do tašky, on ví přesně kde a ten sáček se mu objeví v klíně. Ne? A když startuje, no, tak to vloží do klína a teď otevře balíček, porušení třetího pravidla a při výjezdu z parkoviště časníte, zastaví na světle, je tam červená, a to je další, že? Další část toho se dostane jemu do úst a rozhodne se sníst další kousek, porušení druhého pravidla, sní však dva, porušení čtvrtého pravidla a pak dává další páté, šesté, sedmé, osmé, deváté, desáté pravidlo, ne? A než dojede domů, tak je balíček prázdný. Takže to je politování hodné, my se usmějeme, že? Ale na druhé straně to je skutečně otroctví. Je strašně líto, je? A snažím se pomáhat takovým jídlem, nejenom na jídle, ale i na kafování, na popojídání, na kouření, na alkoholu, i na jiných, na zákustí, na sladkostech.
Že to je, to má všechno stejný mechanismus. To se všechno bývá. Takže k závislostem dochází nejčastěji u jedinců, jejichž potřeba lásky, bezpečí anebo štěstí není naplněna. Kteří nějakým způsobem cítí, psychicky jsou prostě, něco jim chybí. Jsou třeba, trpí méně cennost, nebo jsou třeba obézní, a nebo jinými způsoby, tak to kompenzují. Teď jsem nedávno mluvil s jednou ženou, která se vrátila z léčby, z jedné psychiatrické léčby. A ona říká, prosím tě, modli se za mě, protože, víš, abych se nedostala zase zpátky do stejné situace. A takže jakmile se jednou závislost rozvine, přichází i emocionální problémy. Ovlivňuje to mozkové funkce, dříve či později se projeví ty problémy i v té emocionální složce. Víte, nevěděl jsem, že na světě se objevuje nové slovo, globezita, to znamená světová epidemie obezit, obrovské obezit. Je to alarmující, 64,5% dospělých Američanů trpí nadvahou, z toho 30,5% obezních a 47% velmi obezní. To představuje 127 milionů s nadvahou, 60 milionů obezních, 9 milionů velmi obezních dospělých. 1/3 dětí trpí buď nadvahou nebo obezitou. To není, to je obrovská masa lidí, kteří tím trpí. A přejídání a závislost na jídle však není pouze americkým problémem, ale polovina dospělé populace v Brazílii, Chile, Kolumbii, Peru, Uruguay, Rusku má nadváhu nebo jsou obézní. Každý pátý obyvatel Číny má nadváhu. Na některých ostrovech v Jižním Pacifiku více než 70% obyvatelstva velmi obezní. Nevzpomínáte na první pokušení v ráji? To se týkalo chuť. Přátelé, ďábel vítězí nad chuť. Každý z nás s tím máme problém. Ať si to přiznáme, nebo si to nepřiznáme. Každý den jsme v tom pokoušeni. Není to maličkost. Ale je tady východisko, je tady podaná ruka, je tady někdo, kdo nás z toho vyvádí. Podle Mezinárodní organizace pro studium obezity trpí téměř 1/3 lidí v Evropské unii nadváhou a každý desátý člověk je obezní. Na celém světě je asi 300 milionů lidí obezních a 750 milionů má nadváhu. To máte miliardu lidí. Kteří tím, podle Světové zdravotnické organizace obezita se stává jedním z faktorů, které nejvíce přispívají ke špatnému zdravotnímu stavu. USA se jedná o druhou nejčastější příčinu úmrtí, jemuž by šlo jednoduše zabránit, udělat dobré rozhodnutí a od toho nepovede. A nevečeřet, přátel, nevečeřet. Všichni, jak jsme tady, večeři nepotřebujeme. Je to zbytečné kalorie navíc, které se vám ukládají do zásobní tukové dráhy. Proto dobré rozhodnutí dnešního večera, nepopojídat, nevečeřet a jak to o tom tady mluvíme, to jsou velice náročné věci, ale velice užitečné. Jo, obezita v České republice, 21% mužů, 31% žen je obezní. Když sečteme nadváhu obezitu, vyjde nám u žen alarmující číslo 68% a u mužů dokonce 72%. Výskyt obezity je vyšší než v evropském průměru a můžete o tom se více dočíst. Statistika, to, co jsem tady přečetl, mě úplně šokovalo, protože děti, odhaduje se, že 22 milionů dětí mladších 5 let trpí nadváhou nebo obezitou. V Africe se vyskytuje nadváha, obezita společně s podvýživou. Jsou v ní oblasti, kde obezitou trpí dokonce 4x více dětí než podvýživou. Tak to jsem nečekal. Přiznám,
že toto jsem nečekal, že něco takového existuje. To jsou alarmující věci, které nás mají přivést tomu udělat dobré rozhodnutí. Pracuji v této oblasti už mnoho let. Víte, je to velice náročné, ale je tu pomoc. Uskutečňuje se to. Je každý měsíc, my máme takovou odvykovku a mám, tak vím, žijí v tom nadbytečný příjem vysoce rafinovaných potravin. Je to tam napsané? Ano, takže si dáme zelenina, ovoce jsou bohatým zdrojem mnoha živin. Existují zhodné důkazy potvrzující, že zelenina, ovoce nás chrání před rozvojem obezity, protože tam je vláknina a také rakoviny. Tady tento graf si dobře zapište. Ano, rakovina tlustého střeva je druhá nejčastější rakovina mezi lidmi. To víte sami i od svých přátel. Že? A jestliže, ano, žlučové kyseliny a cholesterol plus anaerobní bakterie ve střeve vyvolají tvorbu střevních karcinogenů. A ty způsobují pak tu rakovinu, hlavně na tom konci tlustého střeva. Tam, jak je ta esovita koncovka, ta rektum a tamten, tak tam to je nejčastější. Ale jestliže jíte živočišné tuky, a tuky to je jedno to nebezpečí, kterými jsme intoxikováni. Nejlepší tuky, olivový olej zastudená lisovaný, avokádo na mazání, případně lněný olej. To jsou nejlepší zastudená lisovaný. Zbytek puste k vodě, toho se nedotýká. Protože jinak máme všude tuky, všude hodně. A hrozně moc a škodlivý. Většina je škodlivý. A proto, když používáme, proto to se zvyšuje. Ano, tímto těmi zdroji se zvyšuje množství žlučových kyselin, cholesterolu, takže potom to bude k tomu. Ale když máme většinu mísu ovoce na snídaní, mísu, nejenom jedno jablko, je, ale jak se jako odborníci doporučují 400 gramů až půl kilogramu ovoce a zeliny za den. To je hlavní jídlo. Dospělosti, jak jsme důchodci, to je pro nás velice výživa, kterou nezbytně potřebujeme. A oběd my se zeleníme. To potřebujeme denně, takže to potom obalí, ano, ta vláknina, která tam je, obalí žlučové kyseliny a cholesterol, ten se nespojí s těmito anaerobními bakteriemi a tím vlastně ve střevě se neobjeví střevní karcinogen. Tak vám nehrozí rakovina tlustého střeva. Ale problém je tady, ano, že toto vyloučíme, živočišné produkty, a zařadíme rostlinné. To je ta cesta. Ne? Tady to je naprosto krásně a nádherně znázorněno. Když to tak budeme respektovat, tak rizikové faktory, jo, rakoviny, srdečního onemocnění, nadbytek tuku, nadbytek cukru a nadbytek soli a nedostatek komplexních sacharidů, kouření a jak k tomu přidává ještě jeden doktor a říká, a negativní myšlení. Víte, na to dejme pozor. To je, to zrovna tak intoxikuje jako ty škodliviny. To jsou základní intoxikace, které nás otravují. Nadbytek tuku, nadbytek cukru, nadbytek soli a negativní myšlení. Kouření nás, myslím, nikoho nezajímá a nedostatek komplexních sacharidů. Prostě mít ty cukry, ty komplexy, ne ty jednoduché, ty jsou škodlivé, ty vám vyletí rychle škodlivé nahoru. Takže výhody rostlinné stravy, jak to tady je napsáno, nás chrání před srdečními nemocemi, rakovinami, vysokým krevním tlakem, cukrovky, dává nám žít radostně, šťastně, plnohodnotně do vysokého stáří.
jak doktor John, profesor John Scharfenberg přijíždí letos do Česka a loni měl 100 let. A letí z Ameriky letadlem bez doprovodu a bude mít tady turné přednášek. Je možné žít ve 100 i ve 120 letech zdravě. Jo. V Pákistánu je údolí Hinců a tam jsou lidé až 150 letí. Někdy máte problém rozlišit mezi otcem a synem, protože vypadá někdy ten otec mladší než ten syn. Viděl jsem obrázky z této země. Takže třeba konzumace cukru je spojováno s rizikem rakoviny tlustého střeva, konečníku, prsu, také vaječníku, dělohy, prostaty, ledvin a také nervové soustavy. Takže to jsou všechno věci, které s tou závislostí velice úzce souvisí. Televize. To je další obrovská past. Zábava. Víte, kolik miliard dolarů každý večer zábavný průmysl získá a přitom se bortí dobré chování. Ušlechtile, že charaktery se prostě ničí. A v polovině 19. století jsme měli 70-hodinovou pracovní týden, později v 20. století 50, dneska se už pracuje někdy méně než 40 hodin týdně, máme daleko více času. Žel, že ten čas neprodukujeme a nepoužíváme užitečně. A trávíme podle, pro tady máme že až 4 hodiny a dokonce tady jo, za 65 let života stráví průměrný jedinec 9 let u televizní obrazovky. Tato doba by stačila na získání nejméně 2 univerzitních titulů. Kdybyste místo toho sedění před televizí se učili a chodili do školy, no tak byste měli o dva ty tituly navíc. No. Televize je zhouba. Ano, snad jenom ukážu, že je času. Jo. Hypnotická síla. Televize působí na mozek hypnotickou sílu, vede k vytvoření závislosti. Jeden policejní důstojník řekl, mám jednu ženu, 2 děti, ale 3 televizní přijímač. Na televizi se dívám 71 hodin týdně. Vlastně už skoro nevycházím ven. No. Takže účastníci jednoho průzkumu uvedli, že televize z nich vysávala energii, vlastně je vyčerpávala. Není pravda, že televize vás vzdělává, protože má hypnotický účinek, vy tam klimbáte a všechny ty vědomosti, které máte z knih, pálem pozapomínáte, protože toto je nezdravé. Děti, zvlášť to působí silně na děti. Nadměrné sledování televize může vést k tomu, že se u dětí nerozvinou zdravé mozkové okruhy. Děti se vyjadřují velice stroze. U nás děti, byl výzkum dělaný na českých dětech, české děti přiznali, 15% z nich přitom přiznává, že se necítí šťastně, že většinu volného času tráví doma u televize nebo u počítače. Také zhoubné jsou způsoby, jak se podávají televizní zprávy. Sledujte, jak vás to chytne, protože tam jsou jednak náměty, reportáže, násilí, neštěstí, sex. To na diváky silně působí. Vzrušení navozují náklad na senzační technická vybavení. Časté hlasité zvuky. Kamera, která rychle střídá obrázky. Takže toto dělá poplav mozkových centrech zodpovědných za nové informace, uspokojení a strach to vyvolává. Děti, můžete se vlivem reklamy ubavit k smrti. Je děti, průzkum zjistil, že děti, 43% dětí touží po věcech, které znají z televizních reklamních spotů a ve skutečnosti je vůbec nepotřebují. Oni to viděli, lákavý spot, a tak na to naběhli. Do 20 let věku mohl již mnohý mladý člověk zhlednout více než 1 000 000 televizních reklam. A co to dělá?
Děti učíme sebestřednosti, egocentrizmu, zaměření na sebe, neopodstatněné vybušnosti, závislosti na něčem, co se vůbec nepotřebuje. A stojí to videohry. Američané za to dávají 11 miliard dolarů za videohry. Sledujte, jaké zájmy mají lidi. Já to pro nedostatek času jenom tak přeběhnu. Videohry a televize působí na mozek. Mohou způsobit na rozvoj řeči, schopnost číst a analyticky myslet. Dále mohou působit na tok informací mezi dvěma mozkovými hemisférami a mohou odvádět pozornost. Takže závislost na násilí z těch různých filmů a různých programů. Téměř v 75% těchto násilných scén je násilí odměňováno nebo nedojde k jeho okamžitému potrestání. Průměrný Američan do 18 let zhlédne 16 000 simulovaných vražd a 200 000 násilných činů. Řekněte mi, co to dělá s tou psychikou. Takže jenom tak pro přehled. Lékař v budoucnosti nebude dávat medicínu, bude nás vyučovat o stavbě lidského těla, o výživě, o příčině, prevenci, jak řekl Tomáš Edison. Takže to, co máme jako medicínu a na to nevytvoříme návyky, ovoce, zelenina, luštěniny, ořechy, že tak, jak Pán Bůh řekl, hledal jsem vám bylinu, nesoucí semena, každý strom, na němž rostou plody se semeny, to budete mít za Boha. Vystačíme s tím? Budeme spokojeni s tím? Bude se nám to líbit? No a budeme oproštěni návyku a zlozvyku, že? A těch různých závislostí. Proto že? Toto je velice dobré, chutné, přehledné a s tím vám přeji dobrou chuť. Děkuji vám za pozornost a těším se, že uděláme dobré rozhodnutí. A dneska. Já, abych nezapomněl, jo, takže k dobrým nahlíkům něco dobrého a zdravého. Děkuji moc. Děkujeme. Tak se to povedlo.